Svaz diabetiků se schází na pravidelných besedách s odbornicemi ze zdravotnictví, které se snaží jim dobře poradit a zodpovědět jejich dotazy. První setkání po prázdninách v rámci edukačně motivačního programu proběhlo v jídelně Kralupské nemocnice. Paní doktorka Houdová upozornila diabetiky také na některé potravinové výrobky, které jsou propagovány jako diavýrobky, ale přitom po diabetické stránce nevyhovují a mohou nemocnému uškodit. Při nákupu je proto nutné sledovat složení jednotlivých potravin a řídit se vlastním úsudkem a znalostmi. Lidé nemocní cukrovkou se musí především vyvarovat konzumace bílého cukru v jakékoliv podobě. Hlavní sestra paní Brixová a dietní sestra paní Bírová proto návštěvníkům besedy představili další dva výrobky vhodné pro jejich výživu, které budou k dostání v prodejně zdravotnických potřeb v nemocnici. Na předvánoční období připravuje Svaz diabetiků ještě další setkání, na kterém by se diabetici dozvěděli, jak péci na Vánoce zdravě.